Dobrý den, já vás všechny zdravím u dnešního novýho rybářského videa. Vlastně tady jen tak jednoduše chytám takovýhle typovaný kukuřičky. Mám to vlastně na takovýhle spláveček. Chytám tady jenom na plavačkový prut, trošku fouká, takže se mi hejbe, jak je vlastně lehkej. Hodil jsem si tam jen tak trošičku šrotu a hádám přemluvím nějakou plotici nebo nějakého karasa. Kapři už tady určitě nejsou, ty jsou dávno pryč. Ale myslím si, že přeci jenom něco z toho plevelu by tady mohlo zůstat. To jsou většinou docela takový věrný ryby, které tady zůstávají až do poslední chvíle, než když se voda příliš skladí. Samozřejmě záběr karasa na tady to polotěžko, vlastně mám to jeden brok, brčko, většinou přijde takové, že vlastně buď to se to začne jakoby pokládat, co většinou ten karas vlastně jak ten broček zvedne, tak nemá nějakou velkou sílu, většinou nedělá nějaký jízdy, to už většinou, když je chycený, začne najednou vyšilovat. Karas je takový ruský kapr, takže má rád všechno to, co má rád obyčejný kapr. Vlastně, ať jsou to kukuřičky, ať jsou to rohlíky, chleba, těsto, žížaly, červíky, je to vlastně ryba, která se většinou živí tím, co vlastně najde mezi rostlinama. Je to opravdu ryba, která má ráda takový přesně zarostlý místa, nejlépe, kde prostě je rákos nebo prostě nějaký keříky, bordel, kde se prostě může schovat. Tam jí to nejvíc asi vyhovuje, proto vždycky, když někde hledáte karasy, tak většinou těch míst, pokud se na tom revíru vyskytujou, se jich dá nachytat fakticky hromada a velice často fakt jako hodně pěkných konce. Tady se mi třeba největší karas podařil k 50 cm. No vidíte, takhle to velice rádi tahají, ale velice těžko se zasekávají. Samozřejmě takhle to občas i popotáhnou plotice. S tím je člověk nervy, samozřejmě menší háček. Ale jak říkám, jde hlavně o tu zábavu, co většinou při těch stylech, různý plavaný, prostě člověk vyhledává. Tak, dáme tomu chvilku a já si myslím, že za chvilku nějaký záběr určitě přijde. A mám ho tam. Co to je? Padá to na dalšího karasa. No, ale hodně krásnýho. Koukejte na tuto rybu. Ten je výstavní. Pojď k nám. Patrně ho dostaneme z háčku. Krásně položil spláveček. No jo, tak ty jsi jiný kus. Velice, je takovou má krásnou plachetku. Velice krásná ryba. Sice tak trošku invazivní, ale dokonce tady tomu chybí kousek ocasu, protože ho asi něco překvapilo. No utíkej. Víte, jaký jsou vzteklý. Říkám, karas je velice milá sportovní ryba, akorát když většinou chytáte na splávek, tak nemůžete od něj čekat nějaký velký potopení nebo tak. Většinou karas je spíš taková ryba líná. Spíš jako se plazí, než že by šla dělat nějaký brutální záběr. Mám tady kukuřičky. Jsou vlastně dipovaný ořichovým dipem a vypadá to, že jim chutnají velice dobře. A sedí se tady hrozně teda, ale tak co už, no. Tak pokračujeme v lovu, přátelé. Vypadá to, že něco málo najelo. Stačilo lehce rozhodit okolo tu kaši a hnedka nějaký ryby začaly projevovat trošku zájem. Vypadá to, že asi tady nebude nic většího, jak nějaký malej karásek nebo nějaká plotice. Ale přeci jenom ani to není na ten způsob lovu vůbec špatná ryba. Myslím si, že to není vůbec zlý. Já teda dost brutálně studně fouká. Myslím si, že vydržím moc dlouho. Na chvilku plevně asi zabalím. A tak takový kreťásek tohle to jenom. A jak vidíte, tak nějaká přeci jenom kooperace ryb tady probíhá. Zkoušej to sežrat, nebo zkoušej aspoň občas udělat nějaký záběr. Vím, že asi nějaký malinký dravec tady prohání, ty nejmenší rybičky občas skáčou z vody až. Na malej
okoun, ostřížík tady probíhá. Jo, malinkatý candátek, možná i roční štička nějaká může být. Samozřejmě těch dravejch ryb je tady víc, ale čemu jsou malinkatý, jediný co je tady fakt velký, tak jsou bolení. Ale tak to je takový tradiční už docela. No. Vidíme, jestli něco ještě ťukne. Dáme tomu ještě půl hodinky. Haha. A máme ho. Koukejte na něj, jak krasavce. Je to krásný karas. No pojď, kamarád. Jako v Rusku. Karasy jsou velice milí ryby. Občas trošku těžší je chytit, oni jsou takový jakoby zapancéřovaný trošku. Samozřejmě v domovině tohohle karasa, který pochází z Ruska, je vlastně z východu všeobecně, je vlastně velice zarostlý území různých, dá se říct, pomalu až rašelinišť, trávy, tam oni úplně milujou pohyb v různých takových zarostlých terénech, to je přesně jejich. Velice často můžete karasy chytat i u naprostýho zarostlýho rákosí travin. Určitě spousta vás z vás už někdy tam ulovila nějakýho. Se tam zrovna děje něco podezřelýho. Prosto evidentně se to mírně pohybuje. Lehce to přitáhnu. Tak. Když rozfouká, chvilku je klid a pak přijde jako jeden velký poryv. No, vidíte, nic z toho. Jako na potvoru. Potvora malá. Nevadí, nahodíme opět znova. Tak, šup, to tam. Tak. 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 Já to, že zase tam něco popotahuje. No ale přátelé, zima je teda hrozná, je asi 10 stupňů. Ještě dám tomu pár minut a půjdu pomaličku zabalit, protože jsem hlavně šel zkusit, jestli tady vůbec nějaký ryby jsou. Kam půjdu teda prověřit, co se tady okolo tohohle betonu motá ještě. Protože je docela silný přítok, protože pršelo celou noc. Celý se to tady tak jako točí, což není úplně ideální stav. Ale tak doufám, že už nebude. Nebo aspoň bude to pršet míň, nebude taková silná průtrž, jako byla. Vlastně v noci pršelo až jako bylo slyšet přes střechu, a že to je dost. Takže většinou se potom přikalí i. A tady to není úplně ideálka, že je to zakalený, protože jenom ty ryby sem pak nechtějí jít. Takže ty ryby vlastně musí tady dolů pod tunelem a vyplavou přímo tady. Vlastně to dřív byla, nebo dřív to vlastně bylo jedno a to samé, než tady vlastně udělali tu dálnici s tou železnicí. A vzniklo tady aspoň tohle z toho, samozřejmě, aby se nemuselo zahradit. Vlastně byl tady i potok, takže jediná to možnost byla udělat, takže dá se vlastně povědět fakticky takovýhle průplav, že vlastně ty ryby můžou migrovat sem, pokud je tady samozřejmě nějaká hloubka.
Samozřejmě většinu roku je tady voda z jara pouze, úplně plná. Vlastně když je to tady plný, tak je voda až na tenhle ten beton. Že si to dokázali představit, jak je to vlastně vysoký, nějaký 4 metry, možná 5. Pak si vlastně asi uvědomíte, o kolik metrů ta voda na té přehradě sklesala. Je, co jsme to zasekli. Přátelé, jsme zasekli kapra. A je pryč. Škoda. Sám to utrhl. Nebo se vyřezal. No, nevadí. Ale vidíte, že ryba tam byla. Něco jsem zahlídl. Já jsem si to tak kapro okolo 50, ale si mu zdá to docela šokující. Škoda, že ten navijáček v tu chvíli byl tolik přitažený, no ale tak to se hold někdy stane. Stejně bychom hold horko těžko toho kapra na tu 20 vyndali z vody. Pravděpodobně by nám to uroval, už několikrát se mi to stalo. Zbytečně pak člověk přijde o celou sestavu. Tato sestava vlastně není určená na lov takových ryb. Samozřejmě to určený na bolňka, ještě k tomu zlomená. Ještě jednou, narychlo, to zkusíme. Vidíme, co se stane, nebo nestane. A je vždycky překvapí. Jako velice často se mi stalo, že jsem tady zasekl kapra, i třeba lepšího, ale stejně jakmile vyrazí, tak vám potom skončí tady dole v tom betonu, kde vám to utrhne, to nemáte šanci absolutně. To přeci jenom ten kapr je silnější a tady ta 20 unese 2 kila, když to přeženu, takže nemáte většinou šanci tu rybu zdolat. I když loni se jednoho podařilo přesvědčit, ale to byl taky kapr přibližně 55, takže to taková spíš jako zábava, ale jako stane se občas, to docela překvapí. Samozřejmě zdolat se to dá na volný vodě, ale tady tohle betonu, já říkám, nemá to moc cenu, lepší snad většinou, když spadne. Tak jak jsem přátelé slíbil, tak pro dnešní den to opravdu pomaličku zabalit. Zima je dost velká, takže nechci se nachladit. Tak jste jeli, chytili jsme za tu hodinku a půl, co jsem tady, 2 karasy, nějaký 2 záběry šly stranou a jeden kapřík, kterýho jsem dokonce zahlídl, tady tam bylo vidět, tady už není tolik hloubky, tak tady asi něco přes metr, tam bylo vidět zlatý tělo, taková ta ryba kolem 50, nic velkýho, ale přeci si překvapil, ale jak říkám, tady by sem vlezou tadyhle pod tunelem a najdou tady hnedka nějaký žrádlo a občas se stane, že to prostě sebere, samozřejmě těžko bych ho zdolával, i když bych ho třeba utahal nakonec, ale to je jedno, dneska jsem to nešel primárně na kapry, šel jsem hlavně zkusit, jestli tady nějaký ryby jsou, což mě docela příjemně pozitivně překvapilo, je tady opravdu ryby normálně jsou, docela mě zaráží, že jsem zatím nezasekl žádnou plotici, čekal jsem, že hlavně ty tady zůstaly, ale je vidět, že je tady nějaký to karas, takže určitě se sem ještě vrátím, teda jestli tady nějaká voda ještě zůstane, jak vidíte, tak ryby tady jsou, takže nic. Není nic lepšího, než když tady něco zůstane a máte stále co chytat a hlavně chodí ty záběry. Takže já vám už moc poděkuju, že jste se dneska na tento video koukali. Samozřejmě budu moc rád, když se na ní dáte like, případně si klikněte odběr nebo napíšete nějaký milý komentář. Teď už se s vámi rozloučím, popřeju vám hezký zbytek dne a u dalšího videa zase naschledanou.